fakt ne. Tam bych se ztratil. Snad jindy, až budu mít nějaké orientační pomůcky. Koukám, že bude železná neděle. A hele, něco se tu válí. Banditi mi ve svým táboře nechali kousek lopaty. Bohužel jenom malinký. No, bylo logický, že banditi budou mít ve svým táboře nějaký stan, ale že zrovna takovejhle. Tu je něco napsáno. Zde poklad banditů leží, kdo to uvidí, ať odsud běží. No, vrchlický to zrovna není, ale rýmuje se to. Hromada hlíny. Jakoby tu někdo něco zakopal. A já blbec nechal lopatu ve městě. Tam nedošáhnu. Tenhle kámen vypadá jako prasátko. Tenhle kámen vypadá jako vykřičník. Tenhle kámen vypadá jako hrnec. Tenhle kámen vypadá jako čínka. Tenhle kámen vypadá jako láhev. Tenhle kámen vypadá jako sekera. Tenhle kámen vypadá jako lebka. Zvíře. Antilopa, předpokládám. Jida, tamhle je zamotaný lano. Akorát trochu vysoko. Hele, stůj. A nepřibližuj se k němu velbloudovi, jo? Ale já... Říkal jsem dál ani krok. Nebo se neznám. Sorry. Zase nějaký pochybný kus dřeva. Ach jo. Sakra, ta mrcha drží.
Chtělo by tu motorovou pilu. Obyčejný kus dřeva. Je to dlouhý, tenký, křivý, ošklý, safr. Ten klecek vypadá jako šaman. Něco mi říká, že bych se měl divit, co tady dělá beduín. Ale už jsem tu toho potkal tolik, že by mě nepřekvapilo ani to, kdyby ta jeho kráva, co tamhle leží, nebyla kráva. Zdravíme střední východ, hurá! Co? No jo no, tak hurá, co tu chceš? Ale, tak se procházím po poušti a co nevidím? Co nevidíš? Oázu. Kde? No tady ne. Jo tady, aha, no jo no, to je taková oáza no. No, a nepřijde ti, že tu sem trochu nepatří? Jak nepatří? Ty jsi ještě nikdy neviděl v poušti oázu nebo co? No, viděl, ale... No tak vidíš. Mimochodem, já jsem Majer, Honza Majer. Já jsem Franta, beduín Franta. Tamhle to je můj velbloud, Al-Jahir. Nebo to bylo naopak? On je Franta a já jsem... A to je jedno, ne? To je... Hele, proč se nemůžu přiblížit k tomu velbloudovi? On nesnáší cizí lidi, má po nich průjem. Ale já bych si ho chtěl jenom pohladit, nic víc. To nevadí, i tomu vadí. Jo, a nešlo by se mu nějak zavděčit? Co? Jemu ne, ale mě bys mohl. A když se tobě zavděčím, tak mě k němu pustíš a on už nebude mít ten průjem? No, bude, ale co je mě do nějakého velblouda, ne? Aha, no a čím se ti můžu zavděčit? Abych řekl pravdu, už dlouhou dobu hledám takový kámen. Kámen? Jo, kámen poznání se jmenuje. Ještě jsem ho ale nenašel. A když ti ho dám, nebudeš už otravovat? Když mi ho dáš... Tak nebudu, no. Dobře, platí. Kdo? Ale to si jen tak říká. Aha, no to se teda pěkně blbě říká. Ještě něco, až ten kámen najdeš, dej si pozor, kamenu je tam víc a jen kámen poznání tě nezahubí. Asi to znamená, že ostatní jo. Dík, tak já zas jdu. Jo. Jo. Tak jo. Krk bych za to nedal, ale řekl bych, že tohle bude ten kámen poznání. Šutr ve tvaru jikřičníku. Dle mého se jedná o kámen poznání.
A hele, kámen, no jo, to je ale pěkně ošklivej, že jo? To je, ale chtěl jsi ho, máš ho. To jo, no, ale co s ním teď budu dělat? Že já vím, hlavně už neotravuj. No jo, no, ty taky naděláš. Kvalitní lanko. Našel jsem ho na palmě, heč? Tak, a mám zase lopatu. Kdybych nebyl kůň a nenechal tu starou ve městě, mohl jsem si celý to běhání odpustit. Banditi mi ve svém táboře nechali kousek lopaty. A co to tu máme? Kompas a kniha. Je teda poklad a kráva. Oj. Píšou tu příručka mladých syslů. A na zadní straně je tuškou napsáno st.far.dvojtečka.svzj. Zajímavý. To nic není, jenom trapný kompas. Pche, my tvrdáci určujeme v přírodě sever po čuchu.